Čau dobrý diváci, já jmenuji jako Gaming a vítám vás na moje další video na My PS3 Games Collection a jdeme na to a tak já teda nevím, co budu dělat nějaký gameplay, ale pokud chcete vidět nějaký další collections video, tak můžete jak tady youtubeřích to taky dělají. Takže jdeme na to. První hra je Final Fantasy 13 a je to ta hra, co jsem si vždycky přál a je to hustá hra. Jo. Další hra to je Kingdom Hearts HD 2.5 Remix. A je to zajímavá hustá hra a já jsem tohle dohrál, jsem tu hru a já jsem si, že to budu jako natáčet to video. Jasně. The Amazing Spider-Man 2 a tahle ta hra jako hustá hra. A pokud chcete vidět i na ten, že budu já hrát The Amazing Spider-Man na PS Vita, tak to musíte vidět jako, jak to budu dělat. A to se to asi jde. Lego Star Wars The Complete Saga a tohle ta hra, to ještě to někdy hraju a ta mě baví. Lego The Hobbit a tohle ta hra jsem vždycky chtěl, tuhletu hru a jsou tam některých characters, tak FIFA 15, jo, to na český verze, dubbing, CZ, jo, hustá hra. Minecraft Story Mode, tohleta hra je jako spojený z těchto her na tenhle ten Minecraft a i The Walking Dead, jo. A ještě tady je Season Pass disk, že můžete instalovat epizodu 2, 3 a 4 a to 5, nevím, kde to přidá, to si dozvíte. The Sly Collection, takže tato hra, jsou tam 3 různých her na Sly Coopers, jak už vidíte tady, jo. Fighting Edition, jsou to takový 3 různý her, to je Tekken Tag Tournament 2, Soul Calibur 5 a Tekken 6, jo. Ta hra, Great Fighting Game, not bad. Spider-Man 3, tato hra, taky jsem to dohrál, jo, hustá hra. Ratchet and Clank G-Force, nebo já nevím, jak se to mám říkat. A tato hra obstaje i ještě na PS Vita, jo, hustá hra. Ratchet and Clank Nexus, jo, ježiši, pardon, já jsem se házel. Tato hra je jako hustá, jo. A další hru je jako tohle. GTA 4 nebo Grand Theft Auto 4, jo, já to říkám asi GTA 4. Tohle hra je super hustá hra, jo, hustý hra, super hra. Další hra to je Star Wars The Force Unleashed. Já mám zatím tuhletu konceptní verzi, ale můj brácha má jen Star Wars The Force Unleashed na Ultimate Side Edition, tam má DLCčka, tam a tak. Další hra a to je Star Wars The Force Unleashed 2. Jo, to je další hra, The Force Unleashed, jo. Má červená barva, tady silverová. Kingdom Hearts HD 1.5 Remix. To je jako to, jak jsem to tam ukazoval, jsem tam, ten HD 2.5 Remix. Lego Star Wars The Complete, Lego Star Wars 3 The Clone Wars. A tuhle ten hra je prostě hustá. Já jsem udělal i cheat codes na characters a Red Bricks. A sorry, já jsem to vždycky hry, já nevím, co jsou. FIFA 10. Tohle hra je s tím superový hra, zase česká verze.
Jo, je to česká verze. Další hra to je Book of Spells. Jo, tohle zatím já i hraju na i PlayStation Move. Jo. 2014 FIFA World Cup Brazil. A tohle jsem říkal se na unboxing na PS3. Jo, stará. Sorcery. Tohle hra jsem dostal sem k Vánocům. Jo, hustá hra. To další hra PlayStation Move. Další hra to je 2010 FIFA World Cup South Africa. Ale tam není ta hra, protože tahle zase, protože tahle ta hra nefunguje a táta koupil je zase tohle, ten kafe, ale tahle nefunguje, tohle funguje, můj brácha má tuhle tu hru. Poslední hra to je Formule 1 Championship Edition. Tak tohle je závodní auta. Jo, závodníci. Tak. Tak už je to všechno na tohleto video na my PS3 Games Collection. A já se vám ještě uvidíme, jestli budu natáčet nějaký další collections, games nebo něco. A já s váma se loučím. Mějte se krásně a uvidíme se na další video, takže čau.